Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s pirátským Pixel Piracy. No. Můžete si všimnout několika věcí. To, že nám prší, což je opravdu úžasný. A toho, že se hra zase opačovala. A přidala docela dost nových věcí. Takže vzhledem k tomu, že jsem to... wow. Takže vzhledem k tomu, že jsem to nehrál s tím patchem ještě, tak se podíváme na to, hlavně v tomhle díle. Já přemýšlím, co je všechno novýho a nějak u toho nejsem schopen mluvit. Tak se podíváme na to, co je novýho a zjistíme vlastně tak společně, co se změnilo a co zůstalo při starém. Tak, můžeme si všimnout, že úplně se změnily zbraně. Protože máme to kladivo mělo trošku jiný útoky, takže zase kompletně překopaný systém. To je skvělý, to je fakt úžasný. Tak teď vůbec nevím, jako na čem jsem a na čem. Tohle má teda najednou ta Kamaru Blade má větší DPS, což je damage per second, jako poškození za vteřinu, než ta sekera, co jsem měl. Takže se hraje teďka jako na DPS, jo, ne na jako takovou damage. Dobře, takže Aikovi nebudeme dávat sekeru, ale dáme mu tu Kamaru Blade. Pistolky mají malou damage, co ty další věci, sekera. Takže v podstatě ty zbraně, co máme, nebo co jsme měli a co byly naprosto super, tak teďka stojí docela za vliš, jak se říká. A další věc, která je nová, tak jsou tyhle, ta už byla nová i minulé, ale teďka se to trošku vylepšilo, nebo možná spíš zhoršilo, protože jak nám prší, tak to přidává tenhle tomu, říkejme tomu, jak z World of Warcraft debuff. Tedy opak toho, co vám jako kouzlo, co vám dá nějaký bonus, tak tohle z toho vám naopak dá něco, co vám jakoby ubližuje, řekněme. A to znamená, že mý piráti jsou mokří. Překvapivě piráti, kteří se plaví na moři, jsou mokří. Wow. Ovšem, oni jsou mokří a mají nepohodlí. Nepohodlí ty vole piráti a mají nepohodlí. A způsobuje to, že jim to o 25% rychleji snižuje morálku, což je naprosto úžasný. To bylo možná problém, vlastně ne, minule ještě nepršilo. A pak je scurvy. Scurvy to vůbec netuším, co je v překladu, ale oni se cítí letargičtí a trošku slabí. Proto máme snížené teda ty staty, jak jsme si minule zjišťovali. A musíme sníst něco s vitamíny, abychom se cítili trošku lépe, protože neléčená ta scurvy, já vím, ale já si nespomenu na český název, to je prostě nemoc, kterou trpěli piráti, když byli dlouho na moři a neměli co jíst, neměli vitamíny, zvlášť vitamín C, jak ono se to jmenovalo, nevím, možná si vzpomenu do konce epizody. No a oni na to můžou taky možná i umřít. Problém je, teďka jsem vyměňoval ty zbraně, protože ty naši rybáři dva chtěli jít furt nahoru, na palubu. Už evidentně nejde chytat ryby tady spod palubí, jak to šlo předtím. Sakra, teď můžou vystrčit ten prut z okýnka a chytat takhle ryby. Ale musí jít prostě nahoru na palubu. Hele, vy dva, hoši, zůstaňte tady. Tak. Dobře. Tyhle jsou hladoví. A my nemáme... Ne, tohle ne. My nemáme jídlo, nebo jako máme jídlo. Tady máme jídlo. Tak, on to tady uvaří. A my zatím teda pojedeme někam, kde budeme moct koupit, kde budeme moct, tady jsou pitky samý, co pitky, jo. Pojedeme zpátky do města, kde budeme moct koupit nějaký jídlo z vitamín. To je přesně to, co jsem říkal minule, že teda není tam žádná, že tam není, ale máme 6666 zlaťáků. Super. Že tam není žádná,
Jako žádný rozdíly v tom jídle, jo? Že jedno, jestli jíte furt ryby nebo ne. Jako... Kapitán teda půjde... Hele, máte tady to, máte tady tavernu? Hele, tady to mají popsaný. Weapons, food, items, ships. Nemají tady tavernu, tak pojďme na jídlo, protože je zbytečný, aby tam šla celá posádka. Jak oni jedí takhle strašně dlouho? Co to je? To úplný změny tady. To je hrozný. Jo, vidíte to. A můžeme dát teda tím našim rybářům už konečně ty pruty zase, aby mohli chytat, protože... protože nemáme ryby už. Takže oni půjdou hezky na palubu. Zlepšili trochu i ty hlasy. Tak a potřebujeme samozřejmě něco s vitamíny. Tak z vitamíny máme tady citrus a máme tady ovoce, tak to je jasný. Meloun. Ale meloun. Kopíme od každého něco, protože prachu máme jako šlupek, takže to není vůbec problém. Takže takhle, takhle, takhle. A vůbec to nedělá zvukový nějaký efekty, že bychom něco nakupovali, což je trošku škoda teda. Můžeme něco prodat, můžeme, nemůže, no vlastně jídlo nebudeme prodávat. Tak, items. Můžeme se podívat sem teda, jestli tady není něco lepšího. Hawkeyes, to je ten, že kritický zásah dělá víc damage, combat focus, counterattack zní zajímavě. To zní hodně zajímavě. Vlastně zautočí na nepřítele, když byl napadený, vrátí ten útok, což je dobrý. Větší dosah střelných zbraní. Combat evasion. Ale nic tady vyloženě není. Sailing, better sail speed, to máme. Bandáž. Malý elixír. Cannon Mastery jsme si koupili, že jo? Hele, dáme si ten counter attack. Uvidíme. Counter attack. A můžeme, co tady můžeme prodat? Co všechno máme za zajímavé věci? My jsme tady ale minule zhruba prodávali, takže Oyster Shell a oni zase už skrouhli ty ceny. To je hrozný. Zase skrouhli ty ceny. Takže Oyster Shells už jsou strašně levný. To je super. Tak to prodáme, Oyster Shells. Dobrý, ale máme tady Ancestor Mask, to je nejdražší, 30%. Kapitán půjde už... Ale kapitán nepůjde ještě, kapitán půjde sem, ještě se podívat na šipsy. Si náhodou takhle něco nepřidali třeba, víte co? To je taky dost možný. Tak, co máme? Bombs, cannonballs, cannon bombs. Dobře, dobře, dobře. A možná, jasně, nějaký kitky teda už nakoupíme, protože to zvedne tu morálku. Takže morale of the crew, to jsou stejné věci, tak to je asi jedno. Bows prit mid, což je impales and combats great white sharks on occasion. Aha. To je jako nabodné ty velký bílý žralky. Zajímavé. Plachtu, topmast. A topmast to je ten koš na stěžní. Wood table, ale wood table můžeme mít židle, nemáme židle, co? Nemáme, tak pořídíme nějakou kitku, tak jim to zvedne trošku morálku, tady můžeme něco prodat, tady můžeme prodat jenom nějaký swivel gun, more pew pew, less RR. možná koupíme ještě nějaký ty bomby, protože jsme jich neměli příliš mnoho. Tak, pojď zpátky na to. Walk the plank! Kolik stojí teďka morálka? 93, dobře. Jídlo teda máme nějaký ship setup, už nachytaný. Hele, tady máme spousta jídla teda. Tak jim tam dáme to ovoce. Oni se najedí. Protože jsou právě skurvy. Hlavně ti, co mají nejhorší to skrovy, tak by si to měli vzít. Kapitán už je tady, kapitán půjde hezky na palubu. A tady je ten koš, aha, oni ho přidali, to je dobrý, my už ho máme vlastně. Dobře, ale horké je uklízeč bobků a neuklízí bobky.
Horké, tenhle, jasně. Ani nevím, kde je horké. Horké, běž to uklidit. A to neuklidit a hnedka se vykadí u toho. Proč to neuklízí? On to neuklízí. Dead men tell no tales. Ta hra to vůbec nějak jako nereflektuje. Kapitán, co dělá? To je... Jo, vaří. No, ono to teďka má úplně jiný efekty teda to. To... Morálka je teda... Jo, dobře. Já jsem úplně totálně zmatený teda. Stůl. Kam dáme stůl? No, nedáme asi sem, protože tady to bude muset přestavět. Doufám, že nepřidali fyzikální model, protože by mi to totálně zbouralo celou loď tohle, co teď dělám. Dobře, nepřidali. To je krásný. A takhle se teda aspoň zbavíme těch bobků, když to ten horký neuklízí, ale to nechápu, proč to neuklízí. Tak, dobře. A dáme tam teda dekoraci, dáme tam stoleček. To je takový jeden jediný stoleček a dáme... Jo, ono to musí být... Aha, ono to musí být někde... To dáme sem tu kytku. Tady jsou stejně jakoby nejvíc, tak je to... Vůbec netuším. Dobře. Tak se už si najeste. Mají teda nachytaný už nějaký ty ryby. Jo, pár už jich nachytali, tak to tam... Já to nemůžu dát na ten bobek, co? A můžu teda... Počkej, a jak to, že teda... Food, misk, barrel... Barel není na jídlo teďka už. Barel už je na zlato. Wow, OK. Přidává 5% plunder gold. Zajímavé. Komu dáme ten counter? Co ty máš? Ty máš sniper shot, ship repair, basic attack, sniper shot. Toilet study, cooking, ship plunder, co dělá? Pit gold, 5% goldu. Fishing, Hawkeye, jo, 10 critical damage. A víte, jak jsou skrvy, jak jim to ničí ty staty. A ještě, jo, ještě přidali tohle, to je taky krásný. To si pak budu muset prohlídnout, ale teďka je takových informací, že opravdu nestíhám všechno tak nějak vstřebávat. Hele, dáme to asi tomuhle. Fishing, sailing. Aikovi to dáme. Aiku dostaneš. Dostaneš to, dostaneš counterattack. Tak. A Adrian Medov. Co máme vůbec za ty za věci? Ten má tribal totem. 10% damage, 5% strength. Tenhle má life boy. Tak mu dáme tohle. Tak. No, a asi někam vyplujeme. No, vyplujeme, ještě jim tam dáme teda to ovoce, protože... Já jsem tam dal fruit, já jsem tam nedal watermelon. Aha, proto to mají sežraný už. Ale dalo se to tam, nebo se to tam nedalo? Táhněte. Nedalo, tam je tenhle šmejt. Jež, mankote! Food, melon, tak, nažerte se toho ovoce, hoši, dobrý, kašlem na to a jedeme, tohle je opravdu už, co to je, 4, teď Bůh ví, co tam na nás bude čekat, jako, předtím jsme si 4 dávali bez problému, teďka to bude asi docela hardcore, a zase prší. Ne, neprší, dobrý. Ale plachta se tady hezky třepotá ve větru. Hoši, jak jsme na tom teda s těma rybama? Nemůžu zkontrolovat. Ani nemůžu zkontrolovat. Proč to tam nedá? Já chci aspoň zkontrolovat, kolik mám teda toho těch ryb. Tak tahle sekera je lepší, ne? To má zase větší knockback a větší range. Takže zase je to lepší tahle. A Aikovi teda tenhle meč.
A jsme akorát to cestování nějaký extrémně rychlý. Sakra. A dobrý. Horké střílí, ale střílí jak blbec. Zabil slepici, super. Tady je toho kapitána Sponheima. Na Sponheima vystřel. Kam střílíš? On střílí jak idiot. Horké ty blbče. A 45. Ještě zásadní ho. Tak tohle bylo naprosto teda. Jo, dobře, to byl zásah. A oni jdou na nás, hoši. Sakra, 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 sakra. Budeme bojovat v podpalubí? Budeme bojovat v podpalubí asi. Takže tady zůstaneme. Rychle. Střílejte. Jo, hoho, to je dobrá taktika. Jo, střílejte. Jo, jo. Proč tenhle má smutnýho smajlíka? Kde to je? Clement. Brian. Oni mají šílenou morálku teda, tak jim zaplatíme. Proč mají špatnou morálku? Jde sem k nám ještě nikdo. No tak budeme muset asi jít my, no. To sluníčko s tím smajlíkem. A sakra, kapitán tam jde dřív. Kapitán tam jde dřív. To není dobrý, to není dobrý, to není dobrý. Trošku se stáhněte uši. Trošku se stáhněte. A rychle běžte jim pomoc. Sakra, kapitán šel moc brzo. Stále nejde přibližovat. Jak jsme na tom vůbec, nevím, co se děje. Ale asi vyhráváme. Jo, můžeme to lid zajmout, což je asi zbytečný. Dobrý, máme něco jsme... Něco jsme asi našli. Hele, všichni běžte sem. Kapitán jde sem. Hele, knížka, super. Sailing, no. No dobrý, no, tak jdeme zpátky. Tu loď nechceme, máme naši skvělou loď. Pojďte do podpalubí, hoši, na jízdce. Ale nevím teda, co s těma bobkama, protože on to neuklízí vůbec. Dáme plunder, což nám dá 419 zlota. To zvedli aspoň, parchanti. Hurá, sláva. Tak, najeste se. A my teda plujeme dál, co nás tady čeká, ta pitka, tu nechci, to je ostrov, čtyřka. Tamhle máme ten quest, tak budeme muset jet na quest. To je splněný, tak pojedeme zase na quest asi. Postupně to nějak splníme a poplujeme zase trošku na druhou stranu, abychom zase zjistili vůbec, jak se to hraje. To je strašně rychlý, když slyšíme vpravo nahoře, 100. Tam byl zvyklý vždycky... Hele, můžeme střílet i teďka už. Super, tak to opravili. Tady je docela dost lidí, ale docela slabých lidí. A je tady spousta krabic, ale to jsou ty bedny se zvířatama. To ještě nemáme. Jo, zásah! Horké střílej! Sem vystřel! Ne, tam nikdo není už. Sem! Kam střílíš? Předně, ne za ně. Oni jedou na palubu. Střílejte, zbraně, palte. Takovej kulomet. Takovej kulomet. Ale počkej, neumřel nám někdo? Ne, neumřel. Dobrý. Hele, už nestřílej. To je zbytečný. Palte, zbraně, připravte se. Kulomet. Tak to je dobrá taktika. Hele, ještě tady je jeden parchant. Ne, kapitáne. Sakra. Horké, jestli střelíš kapitána. Musíme ho kajtovat. Dobře, tak to jsme ho vykajtovali teda.
To je bez problémů. Tak, kapitán půjde tady, co to je, kuřecí, jo, slepičí hnízdo. Pau, ok. Všechny je zabi. By z měli padat ty pírka. Sbírá zkušenosti, ale žádný pírka z nich nespadly. Truhlu. To je nějaká zase. Ale tady nějaký elixír. Pár zlatáků, 120 zlatáků. To je super. Zase jsme něco vydělali. A jdeme zpátky na palubu. Všichni běžte do podpalubí. Běžte se nažrat, pokud máte hlad. Ale hlad je teďka v klidu. Jak jsme na tom s těma rybama? Ship setup, dekone, food. Ryby 4. To je sice pěkný, ale potřebujeme jich víc do zásoby. Takže hoši chytat. Hele, co to je? Glaive. Dobrý. Aiku, tady máš taky prut. A hoši chytejte. Tak bych to zase zpátky. A oni se jít úplně na kraj, to je kravina. To je blbost, to měli nechat vůbec jako obecně na palubě, ale ne úplně na kraji. To si myslím, že je blbost. Dobrý, no, tak jsme se trošku seznámili s těma novinkama, co přišly do Pixel Piracy. Já myslím, že ještě příštího se budeme trošku zžívat s pár novýma věcma. Ale bude to dobrý. Jo, převážně super věci. Převážně super věci, tak snad to vydrží zase nějakou chvilku, když to celý překopou. A pro tentokrát vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.